lidi, já zdravím u novýho videa. Dneska tady je video Fortnite tanečky a jdem na to. První nejznámější taneček je floss a hned se na něj brhnu. Další je take a talk. Další taneček je Disco Fever. Další taneček je Hype. Další taneček je Lap. Další taneček je Greymon Jump. Další taneček je, nevím, jak se jmenuje, ale já se tam takhle rukama. Další taneček, už si nespomenu, jak se jmenuje, ale jdu na to. Tak, za chvíli půjdeme na další taneček. Takže jdeme na další a je to klasický Don't Move. Ještě jednou. Tak, teď jdeme na taneček další a dělá se tak divně rukama. Jsem u dalšího tanečku. Takže lidi, jdu na poslední taneček. Nevím, jak se jmenuje. Tak, tohle byl poslední taneček. Jestli se vám toto video líbilo, tak dávejte like a jestli mě neodebíráte, tak dejte odběr. I nějaký můžete dát koment. A já se s váma v tomto videu loučím a čau.